Každopádne zdravím už 6. dílu, ktorý natáčim hned po 5. dílu a skončili sme tady pri tej přestřelce, takže sa do ní do píči hned vrhnem. Ach jo, ty vole. Hned sa tady vrhnem do tých přestřelek. A asi to tady proběhnu asi tudy. To bude asi nejlepší, jo, mrtko. Co se tady na mě, vole, střílel? Ježiš. No tak kde, koho má followovat, jo, tady. Promiňte, než já se zorientuju, tak to je jako, vole, než se vysere pes, prostě to chvíli trvá. Hej, kundy. Krásný flash, opravdu. 10 z 10 a šukal bych znova. Naser si, kundo. Poser. Kundo. Zmrdě vyjebaný. Vole, co si myslíte o sebe? Co to je, kurva, za zbraň? To byla nějaká vyndaná zbraň úplně. No, tohle co je. Ty si vole. Si to možná vezmu místo tady toho, počkej, kde to je? Jo, já si to vezmu, no. Bude zabitá zbraň, víš co. A doufám, že už tady to není jako konec mise. Ale jako zabitá. Držte se nízko. Move up. Tak jo, ale dám trochu. Ty vole, chčije. Je mokro. Čumte, chčije. A tady hoří normálně strom. Ta fuck. Kdež ti hoří strom, ty vole? Nechápu. Vedi. Ty jsi debil. Tak nám vyskočit tu zbraň, jak má účinnost. Granátu. Raketomaťák, ty jo. To tady vole odpálil. Jehe, bouchnul přede mnou granát. Jak to je, ale... To je ale zabitá zbraň docela. Jako není špatná, neříkám nic, víte co? Neříkám nic. Půjdem tudy, ne? No, kudy jinudy, vole. Bych to neříkal, ale tady už si asi vezmu M4. Ty vole, půjčně, jsi pomalej, vole. Vykopni to. To breachnem, ne? Podle mě to bude muset breachnout. Aha, tak ne, no. Jo, sorry. Nová mise? Ne, jenom loading. Takže už jsem si chtěl mutovat mikrofon, protože ho mám nový, že jo, jak jsem říkal v minulé epizodě. Nice, máme zase plný nábor. Jsem si chtěl mutovat mikrofon, jak jsem zvyklý tady u toho novýho a... Nakonec to... mrtka. Byl jenom loading, to dal vlastně do tohohle podzemí, takže pohoda.
Tak co je, co je? Já nevím, jak to po mně chceš, kurva. Asi se máme hnout, no. Zákopy! Lul. Do píči. Zalehneš, vylečíš se. Zvíneš se, běžíš. Další zákop, zalehneš. Možná ne, tak úplně. Té mrdák. No vole, ještě tenhle do mě naběhne, kripl. To prcám. Prostě vole, běžím na jeden zátah. Ten je... Do prdele vole. Já to prcám. No vole, a teď tady zdechnu. Cípni čudáku. Kamo, ať nechcípnu, prosím. Dobrý, nechcíp se, je to kvalita. Dělej! Utíkej! Dobrý den! Já tě prcám, vole, kudy se dostanu dovnitř? Jdi do kundy. Asi chcípnu během sekundy. To je dobrá zbraň, že s ní chodíte docela rychle, takže to. A jak za mnou může... Odkud vyšel čuráčík? No more, cípni čuráku. Sorry. Kundovi liš mi prdel. Nice, jaký cripple. Ty vole, jsem ho hodil, ano, ale tak to bylo už do dálky. A ne vole, před mojí hubu. Vole, já ti prcám. Má je to tady rozstřílíš na hovna. Jebneš ten flashbang. Cípneš jak pes, vole. Do prdele. Tak aspoň uhni, ty kriple vypíchané. No, dík, originál. Takže by si třeba chcíp, vole. Tady si vem flashbang, čuráčku. Tady si vem ještě jeden flashbang, mrdáku. Ve, buď to jsem tak levej, nebo už, vole, nevím. Nebo oni jsou, vole, moc dobrý. Nebo já fakt jako nevím, vole. Tamhle ten, vole, raketák, vole, blízíče. Výjeb. Na, vole, mrdátku. Čuráku, vole, podříznu, vole, krk, kundo. Jsou ještě nahoře, jo. Takhle zmrdí, vole, vyjebaný. Ty pičo, tam jich ještě je jak sraček.
Ty píčo, mě tak mrdá to zaměřování. Myslím, že bych si měl koupit novou myš, vole. Tak dělám, tak ty vole sereš se tady s ním, vole. Vole, prostě si zamiř. A jdeš, vole, a kropíše, vole. Je to tak těžký, kurva. Folej. Nebo jak tě mám sklonit, vole. Nebo jak se skloňuje tvoje pípíchaný jméno. Je to tak těžký, vole. Nebo si vám takhle granát, víš co, hoďím ho tam pod prdel. Inteligence, víš co. Prostě si zaměř, vole, udělám bum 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 bum. Granát, vole, nice. Píčo, se skočil jsem to tady do píče. Já vylezu, vole, sednu přes píču jak děvka malá. Dane, Dune, jdi. No, vidíš to, že jsi zvládnul i bez nás, skoro. Oj, děle. Co jsi udělal, ty čuráčku? Ve, já to mám hrozně citlivý, ty Lensfeléry. Do píči. Mám vysokou gamu, abych něco viděl. Ještě teď mi tady budeš svítit s lecou kundou. Tě prcám do nohy. Despite what the world may say, we are not savages. We don't kill civilians. We use precision. There's an evil man hiding in these shadows, and we're gonna bring him into the light. Once his face is revealed, we will write history, gentlemen. These are the last safe havens left on Earth for Makarov and his men. Sounds like we gotta be in two places at once. Impossible? Not for the 141. 50-50 chance to take out Makarov, eh? Captain Price, request permission to take the safe house for Roach. Granted. Soap and I will take the boneyard in Afghanistan. Very well. We will cut off all avenues of escape. This ends now. Strange. Could have sworn we ended this war yesterday. Sniper's in position. Strike team, go. Engage Makarov on site. Roger that. Tak jo, teď jsme před koncem hry. Si nedělám prdel, je tahle mise a potom je poslední. Potom je buď to poslední, anebo ještě dvě poslední. Ale prostě jich je vtf. Ambush. Dvě, počkej, jsem přiblblý jak děvák. No, ambush, to už jsem si všiml, ale kde je, vole? Jasný, tady, no. Co je moje druhá zbraň, by mě zajímalo. Pistolka, jak jinak? Máš projít smokem, vole, tak jdi, kurva. Kam jsi zmizel? Já ho chci následovat, víš co? Do prdele. Dobré zase. Jste se tady skáceli, vole, jak já, vole, po svém raním kuření. Do píče! Já to prcám!
Můžu ji rozstřelit? Ne, nemůžu. Já jsem ji chtěl rozstřelit, kurva. Left side, drž hubu. Teď to tady, vole, vykropím, vole. Já si vezmu pistolku, jak mi to s ní půjde, jo? Takže vezmu plnou píču. Tě prcám, já to proběhnu tady, vole. Třeba se někam dostanu, ježišmarja. Co třeba se někam dostanu, jsou moje nebo či... Jak... Skare... Jo, dobrý. Sorry, já jsem trošku dezorientovaný. Když všichni se obleče, to bylo jak kokoti vymrdaní. Zastav, ne? Sekundy. Server, ne, vole. Asi ho přebiju, tak počkej. Chceš počkat, vole, já si tady přebijím zbraně. Už jdu, vole, pryč, dělej. Nalítávám. Go step. Jdeme. Kurva, zamiř. Tak, kde jsou? Nevidím. Jo, vidím. Vidím. Aha! Už mám zase, vole, červenou obrazovku. To je jediný, co vždycky mám, ty vole. Co kurva. Víte, já makám, vole. Makám! Akorát chcípám si tom jak čuráčik. Tady máš flešando, bundo. A neser. Ty čurá, víš, jak jsem se tě... Jsi se tady lehnul? Co děláš, honíš si párkou, už jsi se asi úplně vystříkal. Ach jo. Ty píčo, dostávám tady, vole, já jim to tady odbombím. More, vy tady máte minigun, škoda, že si ho nemůžu vzít. Já si vezmu brokovnici, co to je? Taková brokovnice, no. Nebo takovouhle brokovnici. A tady to má víc nábojů, dík. Co je? Jo, mám furt jít breachovat, jo, nebo... Co tady mám breachnout, kurva? Pardon. Mám jít, vole, do sklepa. Jo, asi ano. Nebo, vole, kam mám jít? Jasný, tady, no. Ty sekunda, vole, na mě, že tady, vole, klečíš. Čumíš, jak půl prdele zetele, vole. Můžeš to tady aspoň vystřílet, vole, abych tady měl čistý průchod, vole, kriple. Kokote vymrdanej. Čuráckej. Všem mám plný koule. Si se vezmu jinou zbraň. Spas 12. Je tady ten mrtka, vole, totiž seru. A vole, já to prcám, já si nechám to, co jsem měl, vole. Jenom si tady, kde jsou náboje? Tady byly náboje. Doplním si. Dík. Čego? Co mám jít blížno tady to? Jdeme. Co je? Nic nevidím.
střípni, vole. Basement clear! Copy, basement clear! All clear, squad, regroup on me. Jo, už utíkám. No sign of Makarov. Captain Price, any luck in Afghanistan? 20. At least 50 hide guns in, but no sign of Makarov. Plus our intel was off. Or the quality of the intel is about to change. This safe house is a bloody gold mine. Copy that. Ghost, have your team collect everything you can for an operations playbook. Names, contacts, places, everything. We're already on it, sir. Makarov will have nowhere to run. That's the idea. I'm bringing up an extraction force ETA 5 minutes. Get that intel. Shepard out. Roach, get on Makarov's computer and start a transfer. Ozo, you're on rear security. I've got the front. Go. On my way. Když se baví jenom takhle ty lidi mezi sebou a je to na chvíli, tak ten mikrofon vypínat nebudu. Budu to vypínat jenom při těch velkých scénách, aby bylo jasno. Use the weapons caches and set up your claymores if you've got any left. Defensive positions, let's go. Ready to engage. What the hell was that? Be advised, you have a large concentration of hostiles moving in from the southeast. They just breached the perimeter. I'll try to thin them out before they get too close. Recommend you switch to scope weapons. Over. Roger that. Everyone cover the field to the southeast. Move! I got eyes on. Here they come. They're in the field to the southeast. Tak dávno. Serem je, že občas to trvá fakt dlouho to stahování tady těch dat, ale někdy to je během se chvíle, vidíte jak to tam nabíhá úplně rychle. A máme to tady hlídat, já nejdu ven na ty přestřelky, ti seru. Máme to tady prostě jenom hlídat, tak dělej. Držbu. To tady chráním, vole, jak. Kon ten střílíš, ty čuráku. Kam to mám dát, jako? Co to kurva je? Že já jsem to neměl dát sem, já nevím. Když to odbouchnu. Dobrý, až štěstí ho to nezabilo. Ježíš, to je čurák. Drž hů, já ti pomáhám, vole, s targetama. Proč tady na mě píčuješ, vole? Kurva. To mám být na to zvědavý do píči. Či píčo, ty to tady sázej, ty flashe. Scarecrow, já ti prcám! No, teď se to bude stavovat celý znova, ne? Scaro is down, jasný jo. Scaro is down. Na ser sekundo. Dve, nesmí to zničit. Nesmí to zničit. Ser sekundo. Ty vole, aspoň kdyby se to stahovalo trošku rychle, hej. To se vůbec nestahuje.
Shadows approaching from the northwest. They're gonna cover the front line. Roach, use your claymores on the driveway and pull back to the house. Ty píčo, i tady, vole, už jsou nalezlí. Nebo oni lezou ze všech stran, no za 10 minut, no teď to je v pohodě, to už se stahuje docela rychle. No kundy. Ti pomoc už. Ty vole, teď těch mrtvol. Počkej. Vyliš. Daj, no. Ježiš, to je, nemáš. Využijem tu brokovnici, ne? Tu prdele, já ji nemám vlastně. Ty píčo, já tady chcípru. Abych si tady nepotřeboval přebít. No ale co je? Nechytáte se už, zmrdí jedni. Ryp no. Ryp, píču, s raketometem se tady ser. No píči no. Já jsem vycvičený na fleši, ty kundo. Si to tady musíš škropit jak píča, no. Já to vidím, vole. Já na to chci vidět! Dělej, už se dostahuj. Ehe! Cípni. Dělej, a ty to napíše error a já se posedu. Sorry, ghoste. Počkej, musí si přebít. Sorry, ghoste, musí si přebít. Jdem. No, jdi do píči, kundo. Běžím, utíkám. Ty krávo, tady to budou. Tady to budou, vole, mety, no. Si potřebuji přebít, vole, tady za bukem. Dobrý. Ty vole, já prostě jenom budu držet tlačítko, víš co. Ne, ale tak dokundy. Nějakej dighead, vole, mě tady bude, vole, radit, čurák. Ty prcám digheada, vole, mrtka. Chcípni, děvko. Cípni, čuráku. Ty taky, kundo. Čurák čuráci se RPGčko mali. Inteligence, no vole, mrtky, vy tam klidně chcípněte. To píče! To byla bait, nebo co? Co je, ty vole? Jsem úplně na hovna, vole, zlámanej. No a pojď, ghoste. Pojď, my to zandáme spolu. Pokud se mi nezlomějí nohy, vole, ještě. A nebo pokud mě nestřelíte, kuduj si ní, jako tady ten čura.
No, to říkám, vole, čuráčisko. Výmrt. Jo, jo, to by si jenom potřeboval, viď, data, ty zmrde jeden, vymrdanej. Teď do nás ještě kopnou, vole, a co já vím. Ty jsou zmrdí, ty vole. Jsou mrtky. No, hodí na sutesu nebo kam? Co se děje? Ty vole, chudák Ghost, ty vole. Ten je dostřílený na sračku, ty vole, taky. Tak co se děje? Jo, takhle vy zmrdí, jo. Takhle vy zmrdí, no já vám ukážu, ty zmrde. Jeden. No, čuráku, hoď sem nedopalek v oci a ty vole. Střel bych tě kulkou do oči a potom bych tě pověsil za koule do průvanu, zmrde. Stají vole, prostě zabije týpeček, vole. Ukradne si ode mě data, víte co, zmrdek. A co já potom? Ty píčo. Tak asi nová mise, ne? Předpokládám. Jop. Tak jo, dáme a páni, tady to pro dnešek zapíchnem, nevím proč mám sniperku, no tak to je jedno, tady to pro dnešek dáme a pánové zapíchnem a u dalšího dílu zase nazdar.